Příští minuty v našem vysílání budou patřit 13. městské části. Mé jméno je Michaela Dragounová a dnešním dílem vás provedu. Hezký den. V centrálním parku na Stodůlkách poblíž metra Lužiny se sešli psí miláčci. Konal se tu totiž již tradiční hafansraz. Letošní ročník je vlastně třetí, tady na stejném místě, jenom s lehce pozměněným názvem. Každopádně poprvé teda v naprosto strašném počasí, ale to se nedá nic dělat, to holt neolivníme. Každopádně letos jsme zařadili spoustu nových soutěží. Máme tady takzvaný hafan běh, což je něco jako orientační běh. Je tady tradiční soutěž Neverbusta, byla tady zákeřná ulička prostě a další a další. A hlavním smyslem bylo samozřejmě pobavit pejsky a jejich lidi. A to se doufám povedlo. Strašný psí počasí pravděpodobně přilákalo hrozně psů. Takže zapůsobilo to přesně opačně a přišlo opravdu hodně pejsků, hodně lidí. Doufujeme, že se pobavili a nachystali jsme jim zábavný program, hodně soutěží, nové soutěže a věřím, že to splnilo svůj účel. Ten prostor je tady skvělej pro psí akce. S Bullstrazem tady letos 21. září budeme už po páté, jestli se nemýlím. Celkově v Praze se Bullstraz koná už po 11. a po pátý budeme tady v Praze na Lužinách. Ten park je úžasný, skýtá spoustu možností, zároveň je prostorný, takže se pejsci rozutečou po parku a někdo nikomu nepřekáží a všichni si tady najdou svoje. Tady třeba ten rybník, který taky může, když je teplejc než dneska, tak i ten rybník se hodí a určitě my akci uspořádáme znovu příští rok. Zkusíme vybrat lepší datum, i když on je to těžký. Týden před akcí bylo léto, no dneska máme zimu a mám pocit, že za týden zase má být léto, takže trošku jsme to letos hold schytali, ale to se nedá nic dělat. Akce byla stejně jako každý rok pořádána s podporou městské části Praha 13, a to konkrétně pod osobní záštitou pana starosty Davida Vodrášky. Z Central Parku pro televizi Praha Veronika Kuželková. Sledujete Express 13. městské části, který už za malou chvíli nabídne další reportáže. Nejprve mi ale dovolte pozvat vás na naše sociální sítě. Najdete nás na Facebooku, TikToku a Instagramu, tak nás určitě sledujte. Nejsou závody jako závody. Zatímco jedni se v potu tváře derou za nejrychlejším časem, jiní si v poklidu sedí u rybníka a chytají ryby. Výsledek je přitom stejný. Všem jde o to, aby skončili ideálně první. A takové rybářské závody proběhly jednoho sobotního rána v Třebonicích, které spadají pod městskou část Praha 13. Tak je to akce našich rybářů z Třebonic. Máme samozřejmě celou řadu vodních ploch na Praze 13, ať už jsou to retenční nádrže, tak tento třebonický rybníček. My se snažíme rybáře podporovat nejenom finančně, ale i takhle, že navštěvujeme závody. Oni zase na druhou stranu ty závody organizují. Vítězem se stal ten, kdo chytl takzvaně největší délku ryb. Centimetry ryb se sečetly a ryby se pak opět pustily do vody. Na vítěze pak čekaly nejrůznější ceny. Je to vlastně taková všeho chuť, protože za hranicí Prahy 13 je výrobna kočičích a psích žrádel, takže využili jsme sponzorů na to, abychom mohli dát nějaké hodnotné ceny. Jak vidí své šance na vítězství v náročné konkurenci rybářů, jsme se ptali loňského šampiona závodů. S jakými očekávání jste sem přišel? No tak zkusit to a uvidíme, jestli se něco povede. Žádné očekávání nemám. Jste vlastně loňský šampion, tak jak to vidíte letos? No tak mám podobné místo, tak uvidíme, jestli to bude i podobně brát. A dneska jsou na to dobré podmínky? Tak hlavně, že neprší, nefouká, uvidíme, co se povede. Kdo by během závodu dostal hlad, tak pro něj byl přichystaný grill s klobásami. Ryby mohly pro tentokrát zůstat v klidu. Ryby se připravovat nebudou, protože my jdeme s těmi moderními trendy ochrany životního prostředí, to znamená, že všechny ryby se pouští, zároveň my každý rok kupujeme našim rybářům násadu, aby všechny ty vodní plochy, které na 13 máme, aby byly zarybněny.
V poslední době se ale bohužel na 13. stává, že řada nezodpovědných lidí chodí lovit ryby na černo a například v centrálním parku už vylovili pomalu celý rybník a musí tam zasahovat městská policie, takže na ryby výhradně se zakoupeným rybářským lístkem. V Třebonicích ale bylo samozřejmě vše v pořádku a všichni rybáři si legální a ohleduplný rybolov, jak se patří, užili. Ondřej Švec, Televize Praha. Jak se můžeš naučit žonglovat? Radnice Třináctky společně s galerií Butovice uspořádala den pro ty nejmenší. Letní sezónu totiž odstartoval místní Budky Park. Ten skýtá širokou škálu zábavy jak pro děti, tak i pro jejich rodiče. Vzhledem k nepříznivému počasí ale organizátoři naplánovali odpoledne plné zábavy uvnitř obchodního centra. Dneska se tady vlastně děje takový street festival, akorát nám trošku to zkomplikovalo počasí, takže jsme to museli přesunout dovnitř, ale i tak si lidi vlastně můžou dát dobroty venku a zároveň vlastně tady si užít nějakou tu zábavu uvnitř obchodního centra. Venku si můžou ochutnat od Asie brouku. Burgeru, je tam skvělý veganský burger, vyloženě paní, která vás provede celou veganskou kuchyní. Můžete ochutnat tam určitě i něco sladkého, ať už rolovaný zmrzliny, palačinky. Tady vlastně, jak už můžete vidět, tak tady jsou klauni, který vlastně tady mají takový doprovodný program pro děti. A spolupráce vlastně s Prahou 13 je skvělá. Musíme říct, že vlastně tady ty programy jsou vždycky vlastně nabitý, přijde spoustu lidí a my jsme spokojení zatím. Své stanoviště zde měl i místní dům dětí a mládeže, který je na 13 se svými aktivitami velmi oblíbený. Já myslím, že si to užívají, děti tady mají bosonohou stezku, značením sundavají botičky, aniž bychom jim to museli říkat a jdou si stezku proběhnout, můžou si tady prstíkama vyzkoušet složit papír anebo nožičkama něco nakreslit a pro ty, co se zouvat nechtějí, máme připravenou kreativní dílničku a vyrábíme tady ptáčky. Vyrábíme je z papírových talířů, protože když street food, tak ho máme přenesený i do té výtvarky. I přes nepřízeň počasí si všichni odpoledne náramně užili a jsou v očekávání na další akce, které nám 13. přichystá. Pro Televizi Praha Veronika Kuželková. Je to skvěle, výborně. Já jsem jenom udělal neviditelný, abyste tě neschálili. Pálení čarodějnic v centrálním parku v Praze 13 se letos muselo obejít bez vatry. Kvůli silnému větru to nedoporučovali hasiči. Přesto si tradiční akci i bez ohně užili tisíce návštěvníků, malých i velkých, nejmladších i nejstarších. Je sucho, zároveň bylo hlášeno, že je větrno. Hydrometeorologický ústav vydal nařízení, že se nemají dělat ohně, což my respektujeme a nesnažíme se to, protože pořádáme to jako radnice, čili se nesnažíme najít nějakou skulinku. I bez ohně se na 13. sletělo mnoho malých i velkých čarodějnic. A letos dokonce i čarodějové. Všichni se pak společně sešli na pódiu. Většinou, když se řekne čarodějnice, znamená to, že jsou to děvčata, ale já třeba obdivuju, když přijdou kluci, teď zrovna tam byl kluk v pubertálním věku, přišel namaskovaný a bylo to úžasný. Takže tady, když na 13. přijde nějaká čarodějnice nebo čaroděj, tak vyhraje každý. A soutěží bylo hned několik. My už pravidelně děláme soutěž o nejkrásnější čarodějnici předškolního věku, potom o čarodějnici školního věku a potom o čarodějnici z řad rodičů. To se docela osvědčilo, letos máme také soutěž o nejkrásnější čarodějnický nos, ale hlavně je to o tom, že se tady v Centrálním parku Prahy 13 můžeme vždycky z jara potkat, kdo má zájem, přijde prostě, popovídáme si, byť Praha 13 má skoro 70 tisíc lidí, tak já furt říkám, že jsme v dobrém slova smyslu vesnice. Návštěvníci této strašidelné události si posledního dubna opět užívali klasických dobrot, které připravili stánkaři a děti se mohly svést na různých atrakcích. Za čarodějnicemi se sjeli i hudební hvězdy. Zaspíval například zpěvák, bavič a moderátor Vláďa Hron. Jenže ten týžden už jen pokrk nad vodou, skvost všech žen, potkal jsem vám náhodou, řekl jsem jeden, bude pán, k čertu sjeden, žijme dál a je to vaše. Centrální park Prahy 13 je velmi oblíbeným místem sloužícím k odpočinku a relaxaci. A kromě čarodějnických a prvomájových oslav se tu koná řada akcí v průběhu celého roku. Ladislav Jakub, Televize Praha.
Express Prahy 13 dospěl ke svému konci. Já vám děkuji za pozornost a budu ráda, když se budete dívat i příště na nové vydání. Brzy opět na viděnou.